našich zpráv. Dnes nemáme žádné zprávy, nikde nejsou povodně, žádné požáry, ani ten Babiš nám nezlobí. Proto jsme se rozhodli udělat reportáž o Preciózu. Tady je. Právě se nacházíme před slavnou jablonáckou Preciózou. A tady máme manažera této společnosti. Dobrý den. Tak nechci tam povědět něco o historii této společnosti. A tak samozřejmě náš jablonec, opřezdívaný jako Preciosa, byl založen v roku 1948, 10. dubna, se skupením různých malých firmiček, které vyráběly sklo, železo a nějaké ty potřeby k výrobě těch korálků. No a my jsme se všichni seskupili v 1948 a tím jsme začali vyrábět ty korálky. Tak to je zajímavé a mohli bychom se kouknout dovnitř? Teď takzvaně se nacházíme v muzeu, v galerii všeho umění. A zde máme vystavené exponáty ve smyslu toho, že tady máme nějaké náhrdelníky, máme tady tamhle i šaty, no, na kterých ukazujeme naše produkty. A chci se zeptat, tady jste pro nás asi něco připravil. A tak povězte nám něco o tom. Tak tohle jsou normální korálky, které nabízíme každým zákazníkům. V podstatě tohle je vzorek. Tohle to dáváme každému dítěti, který si rád chce vyrobit nějaký náramek. Jinak pochopitelně to vyrobené ze skla, což je hlavní v podstatě surovina, kterou používáme. A používáme i kov, železo a někdy i plast. Tak to je dobrý. Jak vidím, asi v téhle místnosti je to všechno. Uděláme si do poslední místnosti, tam vám vždycky něco ukážu. Tak právě se nacházíme v poslední místnosti naší prohlídky a dá se říct toho muzea. No a chci se zeptat, daří se vám? Daří se nám výborně, v podstatě když vidíme člověka, který si koupí nějaký produkt, tak je šťastný, to dojde. Tak jo, tak to je už všechno. Tak se s vámi loučím, nashledanou. Konce na Nisou se s vámi loučí Matyáš Vá. Že jsem vojník, dar se štínu z černiny, prej se bleč, dar noma noma jej, noma noma jej, noma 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 jej, kýpul teho ší dragost ledin tej, neamintesk de oči tej jej, prej se bleč, dar noma noma jej, noma noma jej, noma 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 jej, kýpul teho ší dragost ledin tej. Jo, potřebujeme.